Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek alias Mr. Invecto a já jsem tady dofotil další úžasnou slečnu Míšu Novákovou. Fotili jsme na několika lokacích v Praze a v centru Prahy. Mně se tady s Míšou strašně moc fotilo. Míšo, tobě se fotilo taky dobře, že? Super. Jinak Míša z dnešního focení je tak v šoku, že ztratila řeč. Popravdě já si ani nedivím. Určitě bych tady s Míšou někdy chtěl fotit. Fotili jsme na mém projekty Viper Duna série za Invecto. Invecto je jediný svého druhu na celém světě a v celé Evropě. Ženská krása a broušené drahokamy. Lidi, tak se zatím mějte, tady Míše moc děkuju. A doufám, že nefotíme naposledy. Lidi, tak se mějte a čus. Ahoj.